Dneska se podíváme na pohyb s kamerou a s plochou na dotykových zařízeních, konkrétně na iPadu. Tady samozřejmě nemám pracovní myš, pouze prsty, případně dotykové pero. Takže perem nebo jedním prstem natáčím kameru doleva, doprava, nahoru, dolů. Posun, tak jak na počítači třeba s Windowsem a s myší, prostřední tlačítko, tak tady dva prsty. Dva prsty posunují pracovní plochu, kam potřebujeme. A zoom, unzoom, dva prsty od sebe. Zoom, přiblížení, dva prsty od sebe. Oddálení, unzoom. Samozřejmě fungují i ty ikony vlevo. Když tapnu na domeček, mám pracovní plochu v původním zobrazení. A to je vlastně vše, co potřebujeme pro pohyb s kamerou a s pracovní plochou.